Star tady Staroida, vítám vás ve svém koutku, kde vyhodnocuju volby. Dneska už jsem jedno video točil, ale to zahodím, něco z něj řeknu i dneska. Takže dneska to je o nějaký mý reakci na výsledek voleb a pár dalších věcí kolem a na závěr takový ještě by něco o mém Facebooku a tak. Takže jdem na to. Tak jo, první kolo je za náma. Myslím si, že to dopadlo výborně. I vzhledem tomu, že jsem volil Fischera samozřejmě. Ten výsledek je super ze dvou hledisek pro mě, protože, nebo no, ze dvou hlavně. Zeman má po 40%, což jsem si i přál, jsem o tom. Šukášek. Ahoj. Jdeš se mnou točit video? Tak pojď. Tak střih, máme tady návštěvu se mnou. Tak co, jsi rád, jak dopadly volby? Ano. Jo. Mluvil jsem o tom, že je dobrý, že to ze dvou hledisek, jak to dopadlo. Za prvý, že Zeman má pod 30, teda po 40%, což jsem si přál, jsem to nějak tak predikoval. A vlastně Drahoš má tím pádem strašně blízko k němu. A druhá věc je ta, že Pavel Fischer dostal přes 10%, je to vlastně třetí, což se i dobře tam vyjímá, samozřejmě prostě nepostoupil, ale myslím si, že to je velký úspěch vzhledem k tomu, že neměl tolik peněz na tu kampaň, jak byl podporovaný, i třeba vzhledem k nějakým jeho přešlapům a obecně k tomu, jaký je, což je na ty český poměry trochu nezvyk. Co se týče druhého kola, tak rozhodně teda budu volit Drahoše. Nevím, jestli ho budu nějak moc sledovat. Moc se mi do toho nechce, protože bych si to pak mohl rozmyslet nějakým způsobem, ale uvidíme. Uvidíme, jakoby, jak tu kampaň postaví, hlavně jaký budou třeba ty debaty s tím Zemanem, když už oba potvrdili, nebo se potvrdilo, že ty debaty nějaký vzniknou. Dobrý je, že samozřejmě Drahoš dostal podporu od většiny těch jako takových těch solidnějších kandidátů, kteří nepostoupili, od Hráčka, Topolánka, právě Pavla Fischera, ten to neřekl úplně hned, teď mi to někdo trochu i vyčítá, divím se teda, protože on chtěl nejdřív vědět, jak Drahoš bude řešit jeho témata, jo, to je dobrý, že on si furt drží jakoby tu svoji pozici sebevědomou, jo, i v těch prohlášeních, teďka v rozhovoru s Veselovským byl takový hodně sebevědomý a tak. To neřekl vlastně hned, ale pak už to potvrdil na konci toho rozhovoru, plus to dával teďka na Twitter, asi i na Facebook, ale to s tom se vyjádřím ještě nakonec. Takže ta podpora tam je a uvidíme, kolik lidí to jakoby to vyslechne, jo. Protože já chápu všechny, kteří prostě třeba nechtějí volit toho Drahoše, já ho taky neměl prostě rád, ale prostě tady se fakt hraje o to, aby tam nebyl ten Zeman, který je, když už ho nemusíte mít rádi prostě z různých jako věcí, co dělá, tak je fakt z hlediska nějaký reprezentativnosti a obecně pohledu v zahraničí na něj, což je ta velká role toho prezidenta, tak je prostě fakt takovou ostudou, no. A hlavně už je na to fakt jako starý, no. A měl by si prostě odpočnout. A když se prostě, když nepůjdete volit, tak nějakým způsobem, ale ono se říká, že když nejde člověk volit, že volí jakoby, že budete volit Zemana, ale to není pravda, že jo. Vy vlastně, když nevolíte, tak dáte přesně hlas poměrově tomu finálnímu výsledku. Jo, takže když má vyhrát Drahoš, tak nebudete volit, tak vlastně hodíte hlas tomu Drahošovi, takže tak. Takže to vidíme, jak se ta kampaň teď posune. Já ještě pak budu asi točit nějaký video, kde zhodnotím trošku kampaň toho Pavla Fischera, protože jsem u toho byl docela blízko, tak to nějak jako vyhodnotím, ale ono to vlastně nějakým způsobem nekončí. Jo, já fakt věřím tomu, že Pavel Fischer v té politiky nějakým způsobem zůstane. Samozřejmě říkal, že není stranický člověk, jakože by nějaká strana nebo něco. Ale myslím si, že když zůstane aktivní, tak má rozhodně ještě rozhodně co říct a opravdu jakoby pozbudil k té politice lidi, kteří třeba to dřív jako ani tolik neřešili. A další, co chci ještě říct, já jsem to říkal právě dneska v tom, když jsem točil první to video, když ještě to bylo před volbama, teď už to můžu říct mnohem bezpečnějc. K tomu Zemanovi a k té ženský ukrajinský z toho Femenu, jak na něj zautočila. Ono se hodně mluvilo o tom, že mu to přidá nějaký procenta a že to bylo takový nevhodný v rámci té volby, že prostě v těch, že zneužila těch voleb. Ještě tady budeš se mnou? Ne. Ne? Tak, papa. Takže, ještě jednou. Mluvilo se teda o tom, že
že mu to přidá nějaký hlasy a že to bylo takový zneužití těch voleb, což je nějaká demokratický nebo svobodný vyjádření právě nějaký politického názoru a tak. Což samozřejmě byla pravda, ale mě vadilo to, jak se zatím ztratil prostě ten význam, toto, co ta prostě ženská fakt jakoby říkala, nebo co prostě chtěla znázornit. Teď, když už víme, že mu to ty procenta za stolik nepřidalo, možná skoro nic, tak můžeme tenhle argument zahodit. A já bych chtěl zahodit i ten druhej, to, že zneužila těch voleb, protože ona jako kdy jinde měla takhle to vyjádřit. Jo, ten Zemanek byl furt zalezlej a tak jako nebyla příležitost někde jinde. Možná dřív na nějakým meetingu nebo něco takového, ale to tak jsem zahlídl nějaký titulky, že neměla letenku nebo já nevím co. Tohle byla jedna z mála možností, kdy to mohla udělat. A zase před objektivama těch novinářů, jakoby, takže tohle byl prostě dobrý tah. Já bych právě chtěl zdůraznit hlavně teda to poselství, který měla, že jo? Že Zeman je prostě ta Putinova bič. Jo? A to je prostě pravda. Jo, mluví se o tom, že bychom se měli orientovat na východ i na západ, což je pravda, ale ten Zeman prostě byl v té Putinově zadnici úplně jako fest, jo. A nejenom tím, třeba tím, jak podporoval ten zásah právě na Ukrajině, že jo. Když už i se Rusko samotný přiznalo, že tam má svý vojáky, tak on to furt popíral. Nebo celý ten výlet do Ruska, kde jakoby sprdnul toho Medvěděva ten článek. Prostě přichystaná akce, která měla ukázat, že si Zeman umí nějak dupnout a tak. Ty nesmysly, jo. Takže mě fakt mrzelo, že v celý té akci, že se bavilo, mluvilo o tom, jak podpoří Zemana a o tom, že to jsou nějaký praštěný ženský z toho Femenu. Jo, ale kdyby to bylo, já nevím, polonahej chlap, jako třeba tenhle, tak to možná nebude tolik vadit, jo. Prostě, jo, když ženská, takhle to, prostě to má úplně jiný význam. A tohle všechno, mluvilo se o tom dál, nemluvilo se o tom významu. Teď už jsem zahlídl nějaký tweety a tohle to, kde už se lidi baví o té Ukrajině a tak. A hlavně jsem viděl tričko, teďka to bylo jako vtip, ale prostě tričko Zeman, Putin bitch, jo, tyjo, to je tričko, který bych si skoro doma je pořídil a nosil ho klidně, jo. Takže se z toho stává jakoby dobrá věc a naopak z toho, jak to mohlo pomoct tomu Zemanovi v tom prvním kole virtuálně, tak si myslím, že to je teď něco, co mu v tom druhém kole může pěkně zavazet, jo. On to hnedka v tom nějakém svým projevu zmínil, ale prostě tohle mu nikdo moc rád nebude a jestli se bude vymezovat vůči tomuhle, vůči nějakým svým nepřátelům, já si myslím, že už tohle všichni prostě prohlídli, no. Ještě zpátky k těm volbám teda. Mě ještě napadlo, co bych tomu řekl. Určitě mě strašně potěšil úspěch Marka Hilšera, protože vlastně jak jsem pak sledoval, jak ho lidi chtějí volit, a jak on i mluvil, jak fakt stělesňuje nějaký prostě úplně ideály, který prostě tady v tím pragmatickém Česku fakt nemají ani místo. Pavel Fischer je nepodobný, ale ten aspoň měl za sebou ty zkušenosti a mohl to podpořit něčím, ale ten Marek byl jen takový jakoby ideál, že jo, Marek Hilšer. Takže jsem strašně rád, že dopadl tak, jak dopadl a že na to může být hrdej a všichni ty lidi, co ho volili, tak mě v tomhle tomu jsou sympatičtější možná než ty, co volili toho Fischera, protože ten Fischer byla fakt i rozumová volba, protože ten fakt za to stál komplexně, ale ten idealistický hlas tam je parádní, no. Překvapující byl ten neúspěch Horáčka, ale to, no jo, vzhledem k těm průzkumům zase, jo, tady ty průzkumy docela selhaly, no. Že on v té kampani byl dlouho, ale prostě tam asi zafungovalo, toho poškodilo možná víc to volání po Drahošovi, že ten jediný má šanci, než třeba Pavla Fischera. Pavel Fischer měl prostě fakt tu stabilní základnu, která mu dala ten hlas. Fakt ty přesvědčení lidi. Ale Horáček byl takovej, jakoby dokud nepřišel někdo další, tak byl dobrý. Ale jakmile se začal objevovat i další, tak mu to začalo mizet. A hodně zajímavé je teda propad Topolánka, který teď se vysvětluje tím, že prostě pozdě kampaň a tohleto, ale to je blbost. Všichni o něm věděli, jak byl třeba ta reportáž pro DVTV někde z těch setkání, kde podporovali Zemana, jo, nebo někde na vesnicích, tak lidi věděli, že tam je Zeman a Topolánek. Věděli, že tam je. Tam bude o to, že to je fakt ten Topolánek. A že ho ty lidi nemají rádi, jo. To je fakt jako zvláštní, no. Ale já se nedivím, jo. Já jsem člověk, který prostě na tu minulost taky tolik nehledí. A říkám si, co ty lidi můžou ukázat dál, jo. To samý jsem říkal třeba o Babišovi, že jo, že prostě, že třeba by mohl být dobrý premiér, když prostě nebudeme se stahovat na tu minulost, ale uvidíme, co bude dělat dál, že jo. Nemám furt rád Babiše, jo, to je úplně. Ale takhle moc lidí nepřemýšlí samozřejmě, no. Takže to je k těm volbám. A to je asi všechno, ještě zmíním jednu věc, to je hlavně teda pro ty, co mě sledujou. Nefunguje mi teď Facebook, takže i moje stránka zmizela.
Nevím, čím to je, prostě jsem byl na Facebooku, chtěl jsem se přihlásit, vyskočilo mi tam, že z bezpečnostních důvodů chtějí ověřit ten účet, že mě pošlou na mobil, na moje číslo, který tam prostě je moje číslo soukromí, že mi pošlou bezpečnostní kód, ten poslali, nefungoval, tak jsem se ho chtěl nechat poslat znovu, ale ten už mi nepřišel, ten starý nefungoval a od té doby, kdy si ho chci poslat znovu, tak mě nic nechodí, žádná SMS-ka, je to už vlastně 2 dny. Zjistil jsem, že to stalo víc lidem, nějaká hotline na Facebooku neexistuje, ale našel jsem někde, někdo zmínil, že prostě stačí, že třeba 4 dny počkal a pak mu to najednou došlo, ta SMS-ka, jo. Tak já jsem o to trošku bojoval, ale teď jsem to prostě nechal být, protože já jsem Facebook neměl strašně dlouho, založil jsem si ho jen teda kvůli YouTube. Ale strašně jsem se na něj úplně stal takovým jako závislým, jo, i na tom osobním profilu, hlavně teďka kvůli té kampani toho Pavla Fischera a přesně v ten pátek, kdy to kulminovalo, tak mně se tohle stalo, prostě jsem o ten Facebook přišel, takže jak jsem byl úplně napojený i na ty podporovatele a dobrovolníky Pavla Fischera i fakt v nějakých těch užších skupinách, tak to je najednou, protože jsem prostě zmizel, jo, teď se tvářím jako Facebook user, vůbec tam nejsem. Tak mi to přišlo taky příznačný, takže vlastně, když jsem to zase uvědomil, tak vlastně o to ani moc nestojím. Možná víc rozjedu teďka Twitter, když to je jediné místo, kde můžu tak pořád něco sdílet, Instagram nepočítám a tak. Takže to je jenom na vysvětlenou, abyste mě nehledali na Facebooku. A pokud jste mě tam sledovali a máte i Twitter, tak si mě přihlašte na Twitter, tam taky jako sdílím teda svoje videa, tak jako defaultně, ale jsem tam teď začal něco psát, když ten Facebook nemám a Twitter mě byl vždycky sympatičtější, protože prostě těch málo znaků a tak. Tak jo, takže to by bylo všechno. Pokud se vám můj pohled teďka na ty volby se líbil, tak mi dejte like. Pokud vás přilákal titulek nebo něco jste tady poprvé, tak se podívejte na další videa, jak jsem točil tady o těch volbách a tak. A o jiných věcech, netočím jenom politiku. Tak se podívejte a dejte tak odběr. Určitě mi můžete napsat do komentáře, co si vymyslíte o těch volbách, asi to budete psát všude a tak, tak jestli se vám chce, tak se o tom můžeme pobavit i tady u mě, víte, že se na každý komentář odpovídám a vznikají z toho i třeba další diskuze, takže to určitě můžeme taky podniknout. A uvidíme se u dalšího videa, zítra si dám nějaký voraz asi a v pondělí začneme řešit zase na novo a druhý kolo, já nevím, tu politiku už tolik zase hrotit snad nebudu, ale uvidíme, já nic nemůžu slíbit ani vyvrátit a tak. Tak jo, tak si mějte a uvidíme se u dalšího videa. Čau. Takhle jsem volil. Já jsem něco točil, to bylo na prd, takže točím až teď, takže už jsem odvolil. Docela dost lidí, tyjo, půl druhý. Na poslední chvíli. Tak snad to všichni hodili Fischerovi, no. Uvidíme. Tak, něco k tomu Zemanovi ještě. Já jsem totiž to jednou řekl a ono to bylo takový divný, tak já to řeknu stručně.